Tak a jelikož máme nejblíž Opočno a Opočenské rybáře, tak si půjdem koupit kapříka přímo sem. Tak, to bude on. Tak. Takže ke zpracování kapra potřebujeme průměrně zručné ruce a nadprůměrně ostrý nůž. Nic víc. Odčupinování můžeme dělat dvěmi způsoby. Tím prvním je, že odříznu šupiny z pouzder a tu kůži jednoduše stáhnu. Tak a výsledek potom vypadá takto. Jo. A nebo potom je klasický způsob odšupinování. To je tenhle. Tak, další postup je uříznutí hlavy a vyjmutí vnitřností. Je to jednoduché, musíme dávat pozor, aby jsme neprořízli žluč. Tak, pokud to máme vykuchané, tak můžeme přistoupit k samotnému filetování. Je to jednoduchá záležitost. Nařízneme kapra podél páteře, tak, aby jsme narazili na žeberní kosti. Potom tady projedeme kudlou, seřízneme maso po ocasu. Tady potom jednoduše jedeme po těch kostech co nejblíž, aby jsme co nejvíc masa měli na filetě. Tak, filet si ještě upravíme. Tak, pokud je to dobře vyfiletované, tak tahle část břišní je vhodná pro děti, protože tam není absolutně žádná kost. No, takže tady máme jeden filet. Druhá strana je víceméně to samé, ale zrcadlově. Máme si pozor, ať se neřízneme. To samé. A jedu po těch žebrech až k tomu břichu. Tak, aby na páteři zbylo co nejméně masa, které potřebujeme mít tady na filetě. Tak. Seříznem části, kde by mohly být kosti. A opět tato část vhodná pro děti, absolutně bez kostí. Tak. Tak, další úpravy toho filetu jsou, že buď stáhnem maso z kůže, potom máme takhle vypadající porci, kůži vyhodíme, anebo je další věc, my si uděláme jednotlivé porce a ty potom na takovémto ručním přístroji
prořízneme. Tak, abychom prořízli ty mezisvalové kůstky, ty ypsilonky. A ten filet potom vypadá takto. Potom dáme na pánev, do friťáku, kamkoliv, ty kůstky se spečou a kapří filet je prakticky bez kostí, vhodný i pro děti. Jú, kapřík!